úderný text o posledním dnu války v Ostravě. Tam střílejí, tam samopaly a možná ty bíci se do toho budou hodit. Ostrava na Náfetě a ostrá palba z Kalašnikova pod Třebicí mostu, aby pstruzy v řece věděli a požár naproti v knihovně oznámil, že všechno už bylo napsané. Každý si stejně nosí kulku v hrudi za mrtvé z války. Ratatata, ratatata, ratatata. Ostřelovač Hrach, tanku číslo 51. Možná teď naposled uslyší fujaru s kolčami, zvony karpatských kostelů a vrznutí dveří chlívku. A Hepiuk řadí trojku, Vaněk zaměřuje, ohňostroj na pásech, svíčky ve tváři. O, pre světa dělo, Vaní Krista Boha našeho. Ratatata, ratatata. Je pocit 2013 a v Austravici pořád teče smrt. A kulomet nadále je naši kletbou. Zajebána Ostrava, na něžnosti si tady potrpí jen tulipán květinářství. A nezbývá než do vstupu čekat na ráno. Na okaličtě tmy a smíčí kříže zapnou nás nad ty slunce, nad přílovskou kostelnou. Na odru a doru, na den, který zase skončí čekáním ráno. Léko na hlavě a střeliny v mozku. Ivan Jakolivič Pandurin, 24 let. Ivan Ivanovič Torušin, 19 let. Ivan Aleksandrovič Končar, 21 let. Ivan Spirinovič Gubiak, 19 let. Ivan Dimitrijevič Dimčenko, 19 let. Ivan Andrejevič Kožin, 20 let. Ivan Štěpanovič Litvinenko, 19 let. Pro nic! Za nic! I když papírově za vlast a za Stalina. A dost možná jen kvůli půl litru, který za chvíli vypiju někde pod Hardou. A na náhrobek si rozepřu šlam a místo v pouřebníku tázní blesky a ze spoda z Michalkovického nádraží ozvěny kolejnic. Dum, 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 dum. Kus pokusem dům, kus přání vykolej patrický vyhlík. Kus pokusem dům, kus na křídlech snu, který půl noc zvařila do sochy na sluniště. Kus pokusem dům, kus na střelách s deštěm a s vodokrvém terčem. Kus pokusem dům, kus. Jako milost pixel s serpentinem, jako stůlí štětec v ostře kudři, na kterou vyrostla do bolesti kuželová alga, nejvyšší vrchol Ostravy, už kvařenou meduzou v útrobách.
Zlatá loď, párka na výčkách přehrady, Brno. Ulice v centru jsou zataženy žaluziemi černohorského piva. Odvážní létají na hřebenu, zbabělci počítají šedivé vlasy. Rovná je krajina, v zemi malopolské, rovná jak deska stolu, rovná jak rampa, kde pohyb ruky napravo nebo nalevo rozhodne o svém osudu, který je stejně předurčen, anebo snad není. Rovná je krajina v zemi malopolské. Rovná jak deska stolu. Je jedno, které z míst ty sama si určuješ. Existuje mnoho dalších rovin, rovných krajů, kde se chce utíkat z místa na místo. I když nemůžeš tušit vůbec to, co tě čeká. V dnešním momentě stojím na rampě, v hromadě bod. Stojím někde na rampě. Životě stojím sám za sebou. Stojím tam, kde si myslím. Stojím na rampě a myslím si, že jsem takovým člověkem, jakým prostě jsem. Bravo, Sandra!
před dvěma lety, nebo před třemi lety Ostrava pojala takový přiblblý úmysl kandidovat na titul kulturní město, nebo kulturní město Evropy 2015. A probojovala se do finále, ve finále zůstala z Plzní a Plzeň to naštěstí vyhrála, ale v té době se samozřejmě i v Ostravě konala řada různých akcí, které měly tu kandidaturu nějak podpořit a měly dokázat světu, že Ostrava kulturní je. No a přečtu vzpomínku na Magora, která se týká tohoto období. Měsíc autorského čtení pořádaný nakladatelstvím Větrné mlýny. Předloni poprvé v Ostravě, jako součást programu, který v rámci tehdejší kandidatury Ostravy na titul Evropské město kultury 2015 měl dokázat, že toto město kulturním vpravdě je. Horký červencový den, večer má číst Magor. Odpoledne přijíždí, sejdeme se v recepci hotelu Imperial, kde je ubytovaný. Trochu pijeme. Po čtení jdeme do nejbližší hospody na ústředním náměstí a trochu pijeme. Ve dvě ráno Magora vyprovázím a vracím se na náměstí, sála nádherným teplým světlem uplynulého dne. Sednu si na dlažbu, pak se na ní položím, abych cítil horké dlaždice celým tělem. Ve vteřině je nade mnou hlídka městské policie a žádá, abych vstal. Vstanu tedy, poodejdu, hlídka zmizí, zase si sednu na dlažbu. Do minuty jsou černí policajti zpět nade mnou a přikazují, abych vstal. Pouštím se s nimi do úvah, nakolik je trestné sedět na dlažbě náměstí, a za pár minut mám ruce spoutané na zádech policejními řetězy. Přijíždí další hlídka, z hospody vybíhají moji přátelé, lidé otevírají okna. Hádky, křik, policajti volají lékaře od záchytky, aby posoudil, zda jsem ožralý. Bůh ví, že ne. Jenomže lékař od záchytky nepřijíždí, má v tu dobu příliš mnoho práce. Stojíme v groteskní situaci asi hodinu na náměstí. Všechno už bylo vlastně řečeno, takže teď jenom hledíme na sebe. Pouta se při sebemenším pohybu zadírají stále víc do zápěstí. Jizvy zůstanou dva měsíce. V tom nastalém absurdním tichu pronese přítel Jakub Chrobák. Tohle by měl vidět Magor. A pak události dostanou rychlý spád. Jakub mi sáhne do kapsy, vytáhne mobil, vytočí Magorovo číslo. Za chvíli přichází muž v klobouku s pečlivě přichystanou řečí. Začíná pozdravem, představením se, žádostí o služební čísla, přesným titulováním strážníků podle hodnosti. Já toho člověka, kterého držíte v klepetech, znám a zaručuju se za něj. Dovolte, abych vám ho představil. Pronese a v následujících větách ze mě udělá cosi na způsob pokročilého svědce. Takže pokud ho nyní pustíte, zaručuju vám naprostý klid. V opačném případě vyjde ve všech důležitých pozítřejších novinách celostránkový článek o vašem nepřiměřeném zákroku. Nyní očekávám vaše návrhy. Ukončil řeč, rozkročil se a založil ruce na hrudi jako siluský náčelník. Policajti se nezmůžou na slovo. Ne, že by je Magor svou náčelnickou řečí nějak definitivně přesvědčil. Podařilo se mu však docílit něčeho velmi podstatného. Zcela proměnil atmosféru. V zápětí přijíždí lékařka od záchytky. Do dvou minut jsem volný. Na druhý den se s Magorem sejdu v poledne v jedné přívozské hospodě a pak jdeme do druhé u nádraží. Trochu pijeme. V noci Magor vyběhne podívat se, jestli dnes do Prahy ještě jede nějaký vlak. Když se nevrací půl hodiny, v náhle předtuše vyrazím za ním. Před sebou v nádražní hale vidím zhluk lidí, hádky, křik,
a Magora v obklíčení černých policajtů. Mám školení ze včerejška, takže když přijdu, spustím. Já toho člověka znám a zaručuju se za něj. Dovolte, abych vám ho představil. Za chvíli sedíme volně před nádražím a při lahváči se dozvídám, že problém vznikl v okamžiku, kdy Magor zahlédl tetování na předloktí chlápka, který se v nádražní hale poflakoval coby pořádková hlídka Českých drah. To tetování Magor důvěrně znal z dob svého pobytu v kriminálu, bylo tehdy jakýmsi označením nadřazené vězeňské kasty. Neohroženého železničního hlídače oslovil, ten však vůbec neměl zájem zkoumat svou minulost a na obranu před ní přivolal na pomoc městské strážníky. Noc je stejně horká jako ta předchozí. Volá příteli Bor Magdoň, má žízeň a ptá se, kde se nacházím. Říkám do telefonu, že jsem s Magorem, ukašlím před hlavní nádraží. Pijeme další lahváče, když se na schodišti náhle objeví jiná hlídka černých policajtů a neomylně zamíří rovnou k nám. Oběma nám dochází, že konzumace nahého alkoholu v těchto místech bude bez pochyby zapovězena. Podíváme se na sebe, Magor se šklebí. To jsem zvědav, kdo koho bude zachraňovat teď. Uniformovaní mladíci dojdou až k nám. Na okamžik strnou a pak začnou jeden přes druhého ze sebe vyrážet. Je to možné? Plastic People of the Universe, Ivan Martin Heroes, mistře, jste to opravdu vy? V příštích minutách se ukáže, že jejich obeznámenost s hudebním undergroundem je lepší než u většiny dnešních vysokoškolských studentů. Oba prosím Magora o podpis. V téže chvíli se blíží k nádraží Libor Magdoň. Uvidí nás venku sedět z lahváči a nad námi stojící policajty s bločky v rukou. Rozhodne se, rozběhne se a už z dálky volá: pánové, pánové, já ty dva znám, mohu se za ně zaručit. Do dneška nechápu, proč Ostrava ten titul Evropské město kultury tenkrát nedostala.